to ja poznám. Kluci hrají basket. To pozná každý, ale víš, jak to hrají? No nějak divně. Žádné divně, hrají všichni proti všem. Aha. Dobře. Ale stejně neví, jak basket patří k bezpečnosti na silnici. A víš, že to netuším ani já? Tak se dívejme, třeba na to přijdeme. Tak jo. Ty vogo, do basketbalového míče se přece nekope. A já už tuším, co se stane. A co vy, pauzněte příběh teď a popřemýšlejte. Já se bojím. Já jsem se lekla. Brr, vůbec nedával pozor. Podívejte se ještě jednou. To je jasné poučení. Za letícím míčem vždy běží dítě. Ale to dítě musí vždy dávat pozor. Jasné?